Jak podle tebe vyhledávání na internetu, vyhledávače ovlivní internet věcí? Málo. Internet věcí je hrozně zajímavá věc a s vyhledáváním souvisí tak, že v těch obrovských mracích dat, které se z internetu věcí shromažďují, je potřeba nějak hledat, ale jinak než uživatelsky. Takže rozhodně se uplatní algoritmy, který vyhledávač dneska používá pro prohledávání velkých množství dat, ale nedokážu si představit, že by člověk přišel k vyhledávacímu políčku a zadal tam dotaz, který se týká internetu věcí, jakože by zjišťoval, kolik stupňů má doma jeho senzor, jo, maximálně tohle. Ale nebude nějakým způsobem řešit složitý věci, jak někde jsou zastrkaný kryčidla a nebude to řešit přes vyhledávač. Vyhledávače u internetu věcí rozhodně dělat budou, je, že se budou snažit vytvářet platformy na sbírání a prohledávání dat, který ten internet věcí produkuje, protože to množství dat je enormní. A tam je skutečně prostor pro technologie, který dneska zvládá jenom málo firem, ale s vyhledávačema na předních místech, protože ty už jsou zvyklí na zpracování extrémního množství dat. Takže určitě uvidíme budování platform vyhledávačema a jejich silnou propagaci. Ty už jsi zmínil ty intranety. Je něco, co z hlediska vyhledávání na internetu by tobě do budoucna udělalo radost? Jasně, vyhledávání intranetu. Mě by udělalo radost, kdyby... A ne internetový vyhledáváč, ale kdyby nějaký program uměl prohledávat moje věci, které mám doma. Kde co mám. Takže když hledáš klíče, tak aby ti řekl, kde máš klíče. Jo, klíče jsou tak jako úplně jasný, že když hledám mobil, tak se prozvoním. Hmm. Potřeboval bych, abych se mohl prozvonit cokoliv. Samozřejmě jedna možnost je nalepit si na všechno čipy. A jiná možnost je obestavit si kolem bytu kamery a nechat software, aby rozpoznával, že to, co mi leží na posteli, je knížka, která a kam jsem jí potom založil. Jo. Jako, myslím si, že to je hodně velký bratr, ale tak přijde, že by to mohlo být velmi takový zajímavý.